Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Zdarit lidi, zdravím vás u dalšího videa ze San Andreas multiplayeru DayZ módu, který jste si už docela vybrečili, protože docela dost jste si už stěžovali, že nebyl dlouho další díl. Jsme se teďka primárně věnovali stavění města. A je tady se mnou Svater, ahoj Svateré. Ahoj. A je tady se mnou Emmet. Ahoj. Ahoj M77. Děkuju, tak. Děkuju, tak už poběžím. Jo, a běžíme a my, jestli jste viděli poslední díl, tak jsme tam měli tři auta už, ale samozřejmě když my jsme se jakoby teďka spavili znova, tak ty auta už zmizejí, to je celkově logický, že jo. Proběhlo tady docela dost změn za tu dobu, co jsme to nehráli teda. No my jsme to asi netočili už přes měsíc, takže. No tak to bylo asi. Možná i víc, takže. A teďka teda co máme za aktuální cíl, takže najít nějaký auto, nějakou sufurku nebo něco a tam jestli něco válí v těch skružích. Nějaký skin jenom. Ano. Tady asi nebereme. Tady je jídlo. Akorát. Jídlo? Jo, a ty, když už jsme u toho jídla, tak teďka jsi mě připomněl, že já jsem si tady namazal dva chleby s nutelou, takže... Tady je další jídlo. Až bude nějak méně práce, tak se okamžitě nažeru. Pojď. Chtěl jsi říct dva plesní chleby s nutelou. Ne, vole, tady byly plesnivý housky, ale já jsem si nakonec vzal ten chleba. A dal bych si ty housky, protože dva chleby jsou pro mě docela málo na žrádlo. Co je to za cedule? Ta tady nikde nebyla, tu jsem někdo přidal. Hele, sufurka, ne, to kolo. Je kolo. Ty jo. Ale jenom jedno. Ano. Jedeš? Nevím, asi ho tady možná můžem nechat, protože... Tak to ani náhodou to, ty vole, moje kolo. Tady je motor, kdyby někdo chtěl, ale jako... Máme motor? Nevím. A engine... Najdem ho u sebe. Jak se tady dává Suicide? Nedává vlastně, co? Mám dva motory, tak asi. Cože ty chtěl? Jak se tady dává sebevražda? Nedává. Tak to nedává. Já jsem se na to chtěl vyrobit skript normálně, ale... No, vysral jsem se na to, no. Teď mi někdo napsal OI. OI, tak je dobrý, berem ho. OI. Ale já bych kolem tebe asi moc neměl jezdit, nebo tě zase přejedu, takže... Když tak choď nějak rovně, abych tě nemohl jako, víš co? To mělo být asi OI. OI. A co znamená OI? Nevím, co znamená OI. Jako OI sakra kurva do píče. Jak to kolo skáče po těch kolích, to je dobrý. mám být průzkumná jednotka? Jasně. Když si něco zabije, tak na mě se nestěžuje. Ne, tak to, když tak ti řeknu, že za to můžeš ty, já si nebudu stěžovat. Ty to jenom oznámíš. Jo. No co tady můžeš zasudit? Hele, válí se tady stán, ten asi nebude moc potřeba. Hele, počkej. Ty pičo, někdo mě zabil. Ne. Ne, ne. Mám zlomenou nohu. Ne, někdo mě sejmul. No hajzli. Kdo tam viděl? Jo. A jo. Já jsem tě varovat, já jsem si myslel, že to seš ty, že to prohledáváš. No já bych po něm střílel, jenže já jsem měl tak černou obrazovku, že jsem ani nevěděl, kde je. Tak vidím, že můžete ještě dřív, než se k vám dostanu, to jo. No tak to se dalo předpokládat. No tak, tak jo. No. Já se tady někde musím, počkej, kde já jsem, vole. Hele, já jsem kousek od Mount Chiliz, to je asi docela nerentabilní místo, že jo. To já nevím, kde je, ty mene, jsem ho teďka. Já vidím ho. Asi uteč. Za boku jsem dostat, nebo jdi. No, on to může, můžeš to zkusit, no víte, to jedno. Jo, no, jsem u Los Santos, tak to už je docela lepší místo. Já mám 309 krve a snažím se pořád nějak zabít. Jak dlouho tě to trvá, ty vole. Od začátku videa. Ježišmarja. Já už jsem mezi tím sežral půlku chleba s nutelou. No, konečně. Mě to napsalo, že jsem zemřel a normálně jsem ji teďka zabil.
Ježišmajra. Tak to je ještě lepší pozice na spawnutí, tyhle, na pláži, zase někde u tý opuštěný benzínky, ježišmajra. To je taky docela čestý to... spawn. Hele, takže aktuální, je, no. Aktuální cíl teda bude se dostat co nejrychleji z Los Santos a pozbírat ty věci, ne? Mhm. Kde se tam ještě budou? No, tak já jsem teďka měl asi takový lagy, že prostě ona mě teďka zabila a já jsem ji hnedka zabil taky. No, možná jsi neměl lagy ty, ale spíš ten server. Jo, no. Když vidíš? Kurně, já teďka nemůžu říct, že je to na videu. Kurně, proč to taky netočím? Jo, jasný, no. Teďka tě budou hejtovat. Tam zase budou lidi hejtovat. No, jako to, nebo ne lidi, jakože... Jako OMG svatere, ztratil si jim věci jako OMG. No, jako s fanoušci většinou nebrečej, ale když někdo jen tak přijde a náhodně koukne na to video. No jako to vůbec neumíš hrát, to jako žádný lag, jako to prostě neumíš, vole, jako vůbec. Vole. No ale jako je to pravda, že jo? No, jako tak jako jo, no. A vynikající chleba jsem se vomí. Chleba. Co chleba, ale? Našel jsem kolo, ooo! Kde jste? Ty vole. Tyhle, tak ty seš, tak ten byl tak černý, že mi skoro ukradl kolo. Počkat. Ty máš kolo? Oh my god. Ne. Ne, nemám. Ne, ne. Takže ti ho vážně ukradl. Tyhle, tady něco vybuchuje, ale jako monstrozně. Takže zase asi někde buglo letadlo, ono to tady dělá pořád. To je nejlepší, no, když tady je, se spadne. To znamená Life Infinity. Life in what? Life Infinity. Nekonečný život. Jo, Infinity, já jsem si říkal in co? Incest, vole. No jo, zábava pro celou rodinu. Teda. Ale, počkej, tak mám jít do toho Las Venturas na kole. Já tam budu celkem rychle. Taky jsem vám vždycky chtěl od té benzínky jít pěšky, protože jste nic nenašli až do Los Santos, jo? No, právě vždycky nejvíc. No mě strašně to jo, tak se vydávám na túru. To znamená bed. Záleží jak to napíšeš. Nebo netopír. A nebo postel. No. Jakže? Z A. Když to napíšu. B a D? Špatně. Mm-hmm. Špatně. Dobrý, tak jsem to napsal správně, špatný internet. Třeba jako bad idea. That's a fucking bad idea. Nebo bad, špatná postel. Nebo bad, to může být. Ale ještě může být bad sázka, že jo? Špatná netopírová postel. Špatná netopíří postel, o kterou se sadil třeba. Jo, no. To máš čtyři bety a vlastně to není beta jako beta, že jo? No, jsme se do toho trošku zamotali. No. Já nevím, proč jsem do toho Vinewoodu vůbec jel, když jsem to tady jen tak projel, jako takovou stíhací jízdu, jen tak for fun jsem si dal tady sám. Stíhací jízda jedna versus jedna, nebo spíš jak to říct, jo? Ale našel jsem velký batoh. Není to nějaký... Jedna versus jedna, to byste museli být dva. No právě, tak to je jedna versus nula, nebo... jak jako... Nebo 0,5 versus 0,5. Nebo já versus já. No. Crafty versus crafty. Právě. Jo, mám největší batoh, paráda. Tak aspoň něco jsem z toho Vinewoodu vytěžil. To kde jsi sakra nažidil? To čo je to tu napisané? Ježišmarja, jediný sloupt v celém okolí a já do něj musím narazit. Jo, asi tak, no. To by nebyla sranda přece. Když to já už to vidím, celou dobu tam ty věci budou ležet a jenom co já tam přijdu, tak tam najednou přilítnou helikoptéry, tanky, letadla, všechno a všichni mě zabijou, vole. Asi tak, no. No, ale jelikož jedu teďka po dálnici, je tady celkem klid, zatím mě nikdo nesráží autem nebo takhle, tak jsem si mezi tím můžu dát druhý krajíc chleba. Tak ono tu je asi 20 hráčů nebo kolik. Má jenom? 50. No, 50. Já říkám, no, já to, jsem si říkal... No to není 50, že jo, protože oni se odpojou, to se jenom IDčka, ale... Ne, nahoře, když dáš... No, tam máš... Tak tam je player. Jo, aha. Tohle. Aha. To je jedno. Aha. No.
Svatere, zajdu pro tebe, kde seš? Jedeš k tomu místu? Mhm. S kolem jsem si vždycky přál, aby pro mě někdo zajel, ty lidi se jenom na svoje. Náhodou dneska jsem jel autem a borec vezl borku na kole, viď? Ona takhle seděla jako na rámu a on slapal, jsem říkal, tyhle, to je dvojka teda. Těma zase něco bouchlo. A to mi radši. Za mnou auto, za mnou bouchlo auto, ježišmarja. Tyhle, když by to bylo naopak, tak to by bylo jako horší, tyjo, celkem. Když by borka šlapala. A týpek se jel na rámu, tyjo. Nebočkej. Tak proč by ne? Tak borky většinou šlapou, jako no. To... no, no a no. Jak, tak jako snad nejeli po silnici, ne, jako sakra. Jo, no, no. Hele, jsem tady jeli na tom místě. Jeli po dálnici. Tak tady úplně mrtě moc věcí. Jo, tak já jedu po kolejích zas tam. A nikdo tu není, co to se tady válí, jo? Já pořád běžím po silnici do Santos, tyjo. Já nevím, já to tady tak nějak projedu, jestli by tady náhodou nikdo nebyl, ale vypadá to, že to tady normálně čistý, jako. Mám to začít sbírat asi, o co? Válí se tam bouchačka, tu si asi vemu primárně. Jak se bere ta zbraň normálně? Enko? A potom už je nabitá, nebo jak to tady funguje, nevíte? Ne. Takže oni odebrali vlastně ten příkaz pickup gun. Aha. To odebrali. To se něco bugovalo, že já měl střelat těch 10 000 nábojů. To ano. Tak právě jsem u jakésiho pouštního podniku, který má značku 69. Smutný celkem je, že ty zbraně, které asi byly, tak si myslím, že už nejdou použít. Jo, no, myslím si, že to právě takové uděláme, no. Což mě teda jako docela mrzí. To je smutný, no. Těch zbraní je úplně moc, jako. To jo. Prosím, řekni mi, že je to aspoň kolo. Ne. Je to sufurka? A tam fakt jsou pěšky, ty má. Mám kanistr. No ne, můžeš třeba roztáhnout ty ruce a můžeš zkusit lítat. To by šlo, ty vole. A nebo si stáhni nějaký cheaty. To je prej dobrý. Říkali, jo, jo. Říkali lidi z našeho serveru teda, já nevím. Jo, jo. Jo, do toho půjdu asi. Si myslím, že to je dobrý řešení. Omg, nepřejednou se spolu nějaký týpek, ty vole. Aby... běhá tady naspeedovaný, takže vůbec nemá jako nějaký chaty. Jo, to je jak když jsem to natáčel první video, ne? Myslím, že úplně jsem ho chtěl sejmout, úplně bych ho prostě rozsekal. Ano, mé týbek najednou běží, tyjo, asi já nevím kolik set kilometrů za hodinu, pohoda. Ale nechal jsem tady jenom dva batohy, jinak nic. Já jedu, počkej, já už tam jsem u tebe. Hej, tak ten týpek asi z toho nic nemá, že jsem ho zabil. A jako mě říkal, že jsem cheater, když teďka napsal, že ops, hahaha. No tak ty krávo, vole, prostě já tady běžím pořád po té silnici a ten týpek mě předběhne, vole, asi je kilometry daleko. Kde seš? Já už jsem u těch věcí, u těch dvou baťohů. Jo, tak já mám kolo, teďka už tě vidím, jak tam běžíš, jsem tady, za tebou. Tyjo, ty máš taky kolo, dobrý, paráda. Jupí, co ty batohy, sebereme asi, ne? Ne, čum, pojď. Nech je tady. To je čudno, ne, jo. Nikdy v životě neberu, teda nenechám žádný batohy. Ale čum tady přidali budovu? No oni tady občas něco přidávají takhle, no. A nechápu, jako, jaký tam... Mete, ty seš kde? Pořád běžím po té silnici. Ty vole. A kde že seš? Drn. Po silnici do Los Santos, zřejmě. Tohle tu normálně není, že jo? Co, tyhle ty baráčky? Ty vlevo, ty obchody? No, tenhle tady není. Tenhle v GTAčko není. A já si myslím, že tady jsou. Já si myslím, že Crafty má pravdu. Vidíš to. Kam jsi jel? Tady, tak pojď. Tak nám napište do komentářů, jestli v čase, ve kterém právě koukáte na tohle video, tyhle baráky, které vidíte, tady jsou, ale já si jsem na 90% jistý, že jo. No tady na tom místě určitě ne. A já si myslím, že jo. A potom, jestli jo, tak můžete hejtovat Svatera, a jestli ne, tak nemůžete dělat nic. Ale. Nemám tě rád. Jak jsi to říkal, tu dálnici? No, prostě běží do Los Santos, no.
Nejdem se kouknout nahoru na parkoviště, jestli tam něco není? Ne, jedem za ním, pojď. No ale k čemu za ním jedem, když máme kola, že jo? Já bych našel nějakou sulfurku aspoň, nebo něco. Vole, teď mi dojde, vole, že běžím do Los Santos, vole, ale do San Fierra a já se z toho. To si děláš kozy, ne? Uvidím, až no, se tam dostanu. Ale jdem si vytunit kola, pojď. Ježišmarja. No, jasně, vole. To je zavřený. Ale válej se tam náboje. Ano. Ono se to ale odevřelo, ono je to jakoby zavřený, ale odevřelo se to, víš co. Jo. Pojď, nejdou se brát náboje? Jo, jdou. Sniper ammo, ho, paráda. Mám zkusit nabít nějakou bouchačku? Můžeš. Co máme za náboje? Shotgun ammo. Sniper ammo, assault ammo, no paráda, tak já mám docela dost zbraní teda jakoby. Jo, když tak AKčko, tam bych potřeboval náboje, jestli máš. Tak assault ammo tě může to, ale možná jdem někam jinam, ne? Tady to je takový to. Tady je úplně nějaká secret chatka, tyjo, v lese. A když se o ní podívám, tak si jako si říkám, že tam musí jít něco speciálního, už je tak skrytá. A jediný co je, že na prahu je tam ty balíček vody. A ještě prázdný, ne? No, asi jo. Hele, náboje. Budeš to sbírat? Jo, tam bouchla, jo, tam bouchla ta mesa, která tam bouchla už, když jsem kolem ní jel minule. Už dorážím do Los Santos. Ty náboje tady jsou teda jenom jedny. Alias San Fierro, alias něco. A je to Los Santos. Čiže to nejsou náboje, to je batoh, ty vole. To je batoh jenom. Co na benzínce, tak něco zajímavého? Já si načepuju kanistr, ne, když jsme tady. Můžeš, já se jdu jenom tady podívat, když tak tam počkej na ty benzínce. To známe takový to s vaterovou, já se tady jenom takhle to, tady takhle kousek. Jau, jau, kdo mě zabil? Já teda nevím kam si, jo, tamhle možná už tě vidím. Jseš u toho, u Ford Dragons. Ben. Ježišmarja. Nebo si vůbec nepamatuju, kde jsou tady ty auta. A tady se válí bageta, nebo co to je? Jaký auta? Jo, auta, prostě... no. Jaký auta? To je sniperský, nebo... Předtím jsem tam věděl, ty jo, úplně přesně, víš co, všechno, kde je, jo. No jo, už jsme to dlouho nehráli, no. Už je to... Ale jsi prostě kokos, no, jako ne. Hele, tam je letadlo. Čum. Oh my god, nějak... jedno letadlo na celý mapě, a to je zrovna u vás. No, ale nějak divně teda, jako trošku. Trošku? Trošku. Malinko. Malinko, aha. Já nevím, ale chtělo by to GPS-ku, tyjo. Jo, super, právě mi spadlo GTAčko, aby se... Dobře, pojď se tam podívat. Ne, dobrý. Náboje. Ale prohodíme si tady teda nějak věci, nějaký. Co, kámo? Počkej, kouknu, co je tady za náboje. Lol. To je taky dobrý, tyhle, tady je jakože pobořená značka, ne, ale jak na těch značkách je normálně vždycky ten nápis toho města, tak ten nápis levy to je ve vzduchu. No, tak můžem tady. To fejly docela. Tady přímo, ty vole, no, tak to jsi si vybral místo. Víte, kde je takový ten kemp před výjezdem toho z Los Santos? No, tak to nevím. A jo. To je celkem smutný, protože tam právě nejsem. Co teda chceš? Assault ammo? Můžeš, no. Počkej, tak já ti dám jedny náboje, nebo ti můžu dát dvoje. Jedny. No, jedny tak já si nabiju taky AKčko. A nebo, ne, počkej, mám 4, paráda. Vážně? Ano. Ty vole. Co to se kraje? Tady 4 týpce nastoupili do autobusu, ty vole, který tady byl. Aha, no. A střílej po mě, ne. Nasedni si k ním. Jsou čupky. Jo, nasedni si k ním. Au, oni mi ubrali moc HPček. No, ale mám brokovnici s 10 nábojema. Co dál? Mám... Ty z brokovnice? Co? No, já ti dám náboje do brokovnice. Ty žide, no a jsem mrtvej, ach jo. Hele, jsem se Los Santos. Mám sniperku, tak mám ji nechat pro tebe? Ne, já nemám snipera. Ne, ale pro Emeta. No, ne. To víš, že jako možná jo, no. Tak jeden pojď. A asi mám troje náboje
Nebo ne, počkej, mám pistoli. Tak asi nabiju možná ještě pistoli. Nebo... No. Pízdolu? To je M4. Nevíš, jestli teda ty náboje zmizej, když máš tu zbraň nabitou? Jakoby když tě někdo zabije? Zase jo. No tak já si ji nabiju, aspoň z toho někdo bude mít hovno. No počkej, ale kde je ta? Silencer pistol, jo, tady. Jus a pistolamo, jus. Jedem, jedem, kam si jel? Za mnou toho východu. Jo. Tak to já to tady takhle složitě objedu. Ty ruční brzda na kole. Hádejte, kdo našel motorku. Sufurka. No, já nevím, ale ty to nebudeš. No, tak to nemáš tak docela pravdu, hele. Hej, co to? Nějaký dveře. Tak kde jste, hoši? Počká, něco... U arej, skoro. Otom. Ne, tak Enkem to nejde otevřít, jak tamto. Ne, tohle nebude, to je napevno. Já že jste kurva v Los Santos, ty vole. Ani hovno, vole, jsme v Los Venturas. To říkáme celou dobu. No. Kolik má nafty? Kdo? Sufurka. 67. Pojď tady. Tak kdyby měla 69, tak... Tak tam dojdu. Tam jsi jel? Ne, ne. Já jsem si tady jel kouknout k tomu, jakoby... No já jsem ti říkal, pojď za mnou a najednou koukám, ty za mnou nejsi, že? Mhm. No to je možný, já už teď sbírám náboje, víš co. SMG ammo. Nepamatujete si, jak jsem v jednom, nevím, jestli byl ve videu, jak jsem našel asi 8 SMG ammo a ani jedno SMGčko. Jo, no. Je další. Sniper ammo. Kdybych měl dvě sniperky, tak bychom se mohli bratrsky rozdělit. Tak já mám tu už, ještě takovou inčestrovku. Jedeš? Tak já nevím kam, jo tamhle. Ježišmarja. To si děláš kozy. Ani ne. Krvácíš? Ale motá se mě pohled. Nom. Docela se mi líbí to počasí tohle. Ten čas nebo jak to. Hej, myslíš, že ta ožralost někdy nějak pomine, nebo se to bude takhle motat pořád? Pomine. A já jsem to... Šlo pojď. Chceš mačkat. Však jsem mačkal, ale halo. Mačkal se, nic neteklo? No jo. Tak to bývá. To tak bývá u kraftyho doma. No jo. Bohužel. Jo. Tady v singlu tady vždycky stálo letadlo, ale... Tak všichni mi u to ticha za kraftyho. Je to si kurva dělají prdel s těma výbušnýma sudama, ne vole? Nebo co to je? Ne, jsou to výbušný sudy, dobrý. Jedeš? Jo, ale tady je toolbox. Nevím, jestli mám nebo nemám, ale prostě ho beru. Mám, jak tady svater prolítnul. Tak kde jste teda? U Big Earu. Cože? Prostě u toho obrovského satelitu. To je toolbox, ne? Já. To nechcem, pojď. Tam se vůbec jezdit nechce, hele. A kde seš ty? Los Santos. No tak když pojedem směrem k Los Santos a ty pojedeš směrem sem, tak se sejdem zhruba na takový tý farmě, kde tě vždycky zabijou. Jo. Je? No. Ne, tak na takový tý farmě, kde všechny vždycky zabijou. Takhle. Ale už se mi to nemotá, už je to dobrý. Jestli víš, jak jsou prostě ty vesničky a tam je ta farma. Mhm. No, tak tam vždycky všechny zabijou. To je super. Aspoň nás tam teda vždycky zabili. Tak proto tam teďka všichni jedem. Proto tam teďka jedem, protože chcem vědět, koho zabijou dřív. Takový novej challenge. Ty vole. V singlu je tahle ta stráň plná stromů, ale normálně v multiplayeru ty stromy nejsou. Ty vole, ty skočil svateré. Neblbni. Víš, jak to dopadlo posledně? No,
Aha, jedem. Jo, já mám BMX. Ty vole, já jsem se skočil. To je moc as, ježišmarja. Tak já zase udělám průzkum terénu a ty když tak budu, potom budeš sbírat věci. Jedem na tu farmu? No, jedem. Dobře. Já už bych věděl, kde to je, tak jako možná, no, ale... No, a pak si s takovýmhle člověkem hraje gitáčko, ty vole. Ješ. Tady většinou v těch rohách bývá dost věcí právě, na té farmě. Ty vole, co to tady zase vybuchuje? Co to bylo? Netuším. To ne, já nemám. Lispek. Když tak prohledej tu farmu, já se to podívat, jestli tam je tam na tom jednom místě auto. Jo. Batohy. Tady je odložená suforka u výjezdu. Kouří se jí z výfuku? Cože? Kouří se jí z výfuku? U kola, jo. Z další výfuku? Kolo. No a kolo má asi výfuk, víš. Říkáš suforka? Jo, aha, no tak jsem myslel kolo, ale... Musíš vědět, co myslím, ne? Ježišmarja. Pak si s takovýmhle člověkem hrajte GTAčko. Víš co, můžeš si to hrát sám. No tak jo, vole. Okej, našel jsem kanistr. Tak co teda, jak se s nima se rozloučíme, jako? Jo, no. Tak to je teda hnusný. Ty vole, takový drift, co jsem tady, já jsem úplně vyjel. Ježišmarja, to byste museli vidět. Uvidíme. Kam ty jsi jel? Doleva nebo doprava? Já jsem u té výrobny koly. Jo, tady. To štěstí, že jsme to neviděli, sakra. Tak to uvidíte právě. Ty, takový drift. Hele, tady je to kolo je tvoje? Ne. Aha, tak tady jsou dvě kola odložený. No. Tam je čtyřkolka, ale nic tam má. O sakra. Ty jsem tě tady... Kam jsi zmizel? Já jsem teďka u těch návěsů, co tady jsou. Jo, vidím tě. Assault ammo. Ještě taky vidím. Já si nabiju... Assault ammo. Nechcete jet směrem do Las Venturas? Teď jsme tam byli. No, já tam jedu. Já ty jedeš po té dálnici, ne? Ne, já nejedu po dálnici, já jdu po takovém zajímavém mostečku, že jo? A tady je potom ten důl. No řekni, co je tohle za jazyk, tyhle. Tember on UU. Co? To jsou emařský zkratky, jako sakra. To je smutný. Co tady jdeš? Já jsem psal do chatu, víš. Aha, no. Aha, už to vidím. Znáte jakový ten zajímavý internetový překlad, který normální češtinu přeloží do takový zajímavý češtiny prostě. A jmenuje se to nějak Sprasinátor nebo tak něco. No. Tak už ten název je zajímavý. A jako do jaký zajímavý? Hele, tady je loď. No prostě jako mucíček, tyhle, střídání velkých a malých písmen. Ježišmarja, jsem ale mu to byl kolo. Jestli se mi tak brzdí předem 100 metrů. No, já jsem Las Venturas. No, jedem za ním. Že už jsme vzali loď, víš co. Já jsem normálně, jak tady jsou ty lagy, jsem viděl, že už pomalu padáš do té vody, jsem si říkal, ježišmarja. A už jsem chtěl začít, a co jsem ti říkal? A pak najednou úplně stál jsem na místě, jak si říkám, tak jo, no. Tak jo, no. Tak ne. Tak nic. Jo, teď mám lagy teda, lagy. Patre, komu to jde rychleji z toho, aha. Nevadí. Počkej, já tady jsem nějakou lampu. Kde ty přesně seš? Já právě objíždím kolem letíště. Ano. Židovin. Tak to jsme tak možná mohli... Tak pojď ke stadionu, jedem ke stadionu. No tak. Stadionu, tam bych snad mohl najít, ty ne. Vom, ježišmarja! Oh! A co, že tam budem dřív jak on? Hele, tady do toho nenabůraj. No. Tam jsem si právě ubral ty hápka. Ješ! Debil. A jedu dál. Počkej, já krvácím. Ješišmarja. Máš bandáž? No, ukaž, jo, mám. Ty vole, ale
tady tudy už nikdy nepojedem, tady je to zakletý. No pro tebe. No pro mě. Říkám, že už tady nikdy nepojedem. máš velký baťoch? Ne, nemám ani žádnej malinkatej nic. Jo, takže to tady mám nechat, dobře chápu. To. Ano, dobře chápeš to tady. Wow, ty fakt jo, svatere, ne. Ano. Jako vážně? Co se tady válí za věci? To je nějaký batoh? Krást. No já už jsem na tom parkovišti u letiště. To u letiště u Ústa. Tak já už jedu teda. Já jedu k tomu letišti. Krafte ty když tak počkej u toho stadionu. A kde jsi zalom to? Jsem prostě, jo, tady někdo běží, až má nějaký hajzl. Yeah. Modrej Nick? Jo. No tak ten běžel tady u mě před chvíli, jak jsou dostal tak daleko. No. Speedhook. Asi. Jsi u nemocnice, jo? Ty máš Cloura? Ne, ale ten tam taky stojí právě, ho můžeš zkusit. No, já jsem u vchodu přesně. Kouří se mu z vejfuku, lol. U vchodu čeho? Tak to, pojď kámo. U vchodu na letiště. Jupi, mám Cloura, jo, 87 litrů benzínu a noční drifting přichází v úvahu. 3, 2, 1. Jo, trošku jsem to přetočil, ale nevadí. Už jedeš, krasný. Jede za tebou někdo na kole. Jo, to jste vy, ráda. Tak jedem. Kde je ten Maťo? Ty vole, já tě vidím hned přes tím Maťo, kde je ten Maťo? Jo. Já nevím, kde je Bato? Já jsem ho neviděl. Máte někdo kanistr? Mám, jeden. Dva dokonce. No však jeden, pojďte, to dojede. Okay. To dojede no, ono většinou auto, když mu dojde benzín, tak dojede. No to jo no. Tyma, dneska mě vůbec nejdu žádný drift. To je smutný. Najedně v GTAčku nikdy nechci driftovat. Ačkej, to vychytám. Tak to seš lampa teda. To už bylo lepší. Dobře by bylo nějak úplně těsně nejezdit za sebou, ne? Jo no, lepší je to tak, aby jsme se neviděli a hledali se. Najedeme to, ale tady jsou vole ty lagy a potom padáš z motorky, vole. No. Aha, no. A tak celkem já to vidím v pohodě. Já taky. Tak jo no, ale... Čvachty plus. Ale známe tyhle server, když se tady koukneš a všichni mají ping 300, tak vole. No tak teď se neviděl vůbec, že jsem mal. No, no. Co tady jde rovně a najednou je vlevo. Tady je ten bač. Já se zatím opravím káru. Když ona bude pořád vypadat domlácená, no. Ne, změní i hele, za... chceš nějaký teda zbraně, když máš ten batoh? Já mám katanu a pistol, takže jako asi na... Pistol, no to je teda vůle. Nečkej, toolbox. Svatere, máš toolbox? Já už jsem ti to opravil. Jo, tak MET, naházíme něco, nějak si vole přerozdělíme věci, protože mám něco třeba dvakrát. Super. Hele, mám tady kanistr, dokonce, jeden vám hodím prázdnej, jo? Svatere, vemeš ho, nebo kdo ho veme? Já mám 5 kanistrů. Já kde jsi to vzal, ty vole? Netuším. Jam. Jak jsi mohl mít 5 kanistrů, ty vole? Tak, 5. VTF. Hej. Když mi dáš... Jeden a jeden... Hele, já do té motorky nemůžu doplnit benzín. Protože nejseš u ní. Lol. Lol. Teďka tady stála. Takový hacky, já jsem to taky viděl, normálně stála na místě a najednou, ale... Lol. Lol. Já jsem do ní jenom postrčil a ona se vám zobrazila na tom místě, kde jsem ji opravdu nechal. Hele, chceš kolik tam máš benzínu? Chceš snajperku? Nebo kdo umí se snajperkou? No ani ne. 39. Tak si ji mám zít já? Klidně. Tak ty máš nějaký kanistry, ne? Aby se doplnil auto, když tak. Já? Ne, myslím... Já mám jeden. A ty ho. A kolik tam máš benzínu? 87. No, tak to stačí. A Mařovi jsem tam něco doplnil. Painkiller, no, radio je na něco. 11 jsi mi doplnil, no, takže z toho ale jako omg, oh vtf. Můžeme jet? Hej, MET, chceš toolbox? To by se šiklo, no. Tak já ti ho sem dropnu. Tak já nevím, co já mám třeba za zbraně. Mám AK-47.
Máš 74, no, jinak jo. Jo, 74, no. Máte jo. Někdo nějaký SMGčko? Já už spím. Hele, MET, tak pocem já ti hodím AKčko a do toho náboje jedny. To je čupr. Tady bys to někde měl mít na zemi. Mhm. No, mám pistol a má, nemám pistole. Já mám pistoli. Jo, tak... Nabitou už dokonce. Jo, aha. Tak na, tady máš náboje. Wow, kde? Já nevidím. Oni se nevyhodili zas. Drop. Já už vidím. Dobré. Všechno super. Take a... Já mám whisky, tak si třeba dělám. Ne, tak ne. Half. Half. Pistol, ano. Tak, dobrý, to by bylo. Nějaký cíl mise nějaký nebo něco? To. Prostě já někam jedem. Jedem do San Fiera se podívat. Paráda. Do San Fiera. Jako. Pol. Co jim je jediný slup, který to jde. Tyjo, kdybyste viděli někde něco zajímavého, tak řvěte a všechno. A plaťte. O pomoc. Ano. Nic zajímavého zatím? Třeba tank, kdybyste viděli, jo? Mhm, jo, ty tady se běžně vyskytujou, že? No. No tak mohli by jako přidat. Ne, jak jsem říkal, prostě měl bys tank, ale nemohl bys s ním střílet, jakoby musel bys do něj třeba sehnat, jakoby nějak zkombinovat s raketometem nebo něco takového, víš co? Dej, vole. Já jsem čekal na vás. Jsme mohli jet zastavit. A já jsem to kolem tebe luxusně driftnul. No to já taky. Jo, minule mi někdo tady tvrdil, že prej tady našel Elegy, což se mě teda jako nezdá upřímně. Co vy? No tak to asi těžko. Podle mě je to logická píčovina. No to teda. Asi zamknu. No. Takže asi zůstaneme u toho, že nejrychlejší auto tady je Flash. Ano. A zase mi někdo psal, že to je na hovno bez zombíků, ale když vidím, že tady furt něco nového přidávají, tak oni mají možná nějak rozpracovaný, nebo nevím, možná tady ani nebudou. Měli tady ty zombíky, ale právě to mělo takový obrovský lagy, že... Jo, kvůli lagům to bylo. No jako ne, že by to teďko nemělo, jako... No jasný, no, ale mělo to obrovský lagy, teďka jsou jenom velký. Jo, no. Co máte, nekoukej? Nein. Tyjo, pouliční závody, tyjo, tak to ne. Ach jo, já jsem tak vzadu. No, tak... A čo ty máš, akou motorku? LOL! Co to bylo, hele? Tak díky, svatere, vůbec se mi neschodil. No, neschodil. Ale já jsem upřímně nekoukal, když se kouknem na video, tak to tam možná vidět bude. Tak. Přemýšlím, jak to video je dlouhý, že bychom ho zase někde rozdělili a zase bychom natočili jakoby dvě, že jo? Když už máme ty auta zase. To víš to, protože kdyby každý díl byl jenom o tom, jak scháníme auta, tak asi by to asi moc lidí nebavilo. Tak zastavte. Ježišmarja, tak já tady taky takhle. Pojď, hele, mám no? Super nápad. No ty máš vždycky super nápady, to nevidíme. A. Vyfoj to takhle, jak vyjíždíme z mostu. A bude to úvodní fotka. Tak to teda, ty jo. Pojď mezi nás. Tomu Kládu. A tvoje mamka. Tvoje? Ne. No jo. No víš, oni tam jsou furt vidět ty gíry, ty jo, no ale tak dobře. Tak jo. Asi to teda ukončím. No tak já nevím, abych se kouknul, jak je to dlouhý, že? Tak můžeš. Tak já to zčekuju. Dobře lidi, takže video má nějakých 39 minut, takže něco kolem 40 to asi bude mít. Nějaký to intro a tyhle věci. Takže tady to rozdělíme a zase jako minule natočíme teda dvě videa. No a to je asi tak všecko, doufám, že jste si dnešní díl užili. Takže se mějte, smějte a těšte se na další video. Ahoj. Ahoj. Ne more, co to tady kecám pičáre, ne Milan, všechno je v piči. Něco se mi vysralo, na mimo skvíči.